František Jílek, Zrození velkých vynálezů, část druhá. Zadržte kouly na konci hlavně. Král Slunce totiž povolal ke svým službám do akademie věhlasného nizozemského učence fyzika a matematika Christiana Huygense, který se již proslavil na mnoha vědeckých polích. Mimo jiné vynalezl i výborné kyvadlové hodiny, kterými začíná naše moderní měření času. Král udělil Huygensovi roční penzi ve výši 1200 livrů a nevázal ho dlouho ani žádnými úředními povinnostmi. Až nyní zatoužil, aby mu slavný vědátor pomohl vyřešit jeho vážné starosti s největším vodotryskem světa. Huygens se pustil do práce. Najednou žádá dodávky střelného prachu, nařizuje vyklidit celou část budovy, kde provádí pokusy, káže obklíčit strážemi laboratoř. Nikdo nesmí vkročit do blízkosti jeho záhadné dílny, jako by tu číhala smrt. Holandský učenec se brzy dozvěděl o magdeburských pokusech Otigerika se vzduchoprázdnem a atmosférickým tlakem. Zprávy o netušené síle vznítily jeho vědeckou tvořivost. Rozhodl se Gerikovy válce se vzduchoprázdnem a tlakem vzduchu spojit se střelným prachem. Ve století 30leté války byla tehdy Evropa prachem a děly přímo posedlá. Při objevu prachu byly přece otevřeny dvě cesty, ale nikdo z učenců dosud nevyužil svého umění, aby vykročil tou jedině pravou. Jakoby všichni lidé byli spoutáni strašnou sudbou a do dnešního dne nepochopili, že síla nemusí sloužit jen k zraňování bližního, k zabíjení, k vyhazování obydlí do vzduchu, k trhání a ničení a nakonec k vyhození celého světa do povětří. Christian Huygens žil před 300 lety a nevěděl, proč může být ještě šťastný, když neznal dnešní skutečnou hrozbu. Stejně jako Abbé de Hauteville vyšel od pozorování dějů v dělové hlavni, ale současně popromýšlel i Gerikovy pokusy, které prokazovaly, jak mocnou silou je stlačován píst ve válci, kdy se v prostoru pod pístem vyčerpá vzduch a vytvoří vzduchoprázdno. Ale potíž byla v tom, že k tomuto vyčerpání vzduchu potřebovalo vždy několik silných mužů u pump, vývěv nebo stříkaček. Huygens se rozhodl, že tyto muže nahradí střelným prachem. Měl jsem před očima pušku nebo dělo. V hlavni vznikne výbuchem prachu veliký tlak a vyvrští kouly kupředu proti oběti. Ale představte si, že bych tu kouli nenechal vyletět na lidský cíl a podařilo by se mi ji na konci hlavně zadržet a tlačit ji nějakou silou zase zpátky. To by byla ta nejpožehnanější síla. A kdybych to stále opakoval dokola, vystřeloval náboj a zase ho hned stlačoval na zpátky, vznikl by zvláštní nový stroj. Koule by létala od jednoho konce k druhému. Z hlediska dělostřelců by to bylo šílenství. Ale není z hlediska ostatních lidí šílenství, když ta koule hlaveň opustí. Huygensova myšlenka dala nový směr celé lidské civilizaci. Na principu jeho hlavně, kde náboj létá od jednoho konce k druhému, moderní technika postavila všechny své pístové motory. V jejich válci se místo vraždící koule pohybuje píst, ale jinak je to z vědeckého hlediska naprosto stejný princip. Proroctví. Huygensovy ideje sledovaly jednoduchý cíl. Na dně válce s pístem, čili na dně hlavně s koulí, se nechá vybuchnout nálož prachu.
Detonace vypudí zvláštním ventilem vzduch a vytlačí i válec, čili kouli, vzhůru. Pod pístem vznikne vákuum. Ventil se uzavře a z druhé strany atmosférický tlak stlačí mohutnou silou píst opět do dolní polohy. Tím se uzavře celý takt a cyklus se může donekonečna opakovat. Později, v 19. století, stačilo zaměnit střelný prach za benzín. Christian Huygens se těmito svými myšlenkami stal fakticky duchovním otcem našich současných výbušných motorů. Jenomže myšlenka sama ještě nic nepohání, tím méně královský vodotrysk, kvůli kterému všechny tyto úvahy vznikly. Myšlenka musí být proměněna v čin. A protože šlo o nevyzkoušený čin naostro nabitý prachem, hloubavý a vážený učenec Huygens rád přenechal praktické zkoušky se střílením v uzavřeném válci svému mladému vědychtivému fámulovi. A vůli osudu jim byl člověk jménem Denis Papin. Nože, vstupme neohroženě do laboratoře Francouzské akademie věd, odkud se ozývají hrozivé rány. Zde mladý lékař Papin, dirigovaný z úkrytu taktovkou Christiana Huygense, podpaluje nálože a v rytmu palby rozehrává nad dosud poklidnou Paříží jeden z prvních hrmotných koncertů pro výbušný motor, který tak dobře dneska známe. Po prvních slibných pokusech chtěl Huygens předvést svůj dělový stroj svému mecenáši Ludvíku 14., ale napřed jenom laboratorně. Vyzval proto královna k náštěvě, avšak sednout si do jeho laboratoře znamenalo doslova sedět na sudu s prachem. Pro jistotu přišel jen králův ministr Colbert, proslulý svým smyslem pro tuhou úspornost. Proti geniálnímu vědci stál neméně geniální strážce pokladny. Pak tedy začala první zkouška, která měla prokázat způsobilost tohoto nového robota, narozeného v dělové hlavni, pro pohon královských vodotrysků. Zatím bylo pro názornou demonstraci připoutáno k písní tyči na laně, podobně jako při pokusech Kerikových, několik těžkých mužů, hrajících tu roli živého závaží. Ti měli být za chvilku přitaženi o kousek blíž k nebi. V té chvíli nizozemský vědátor dal povel svému francouzskému vědeckému pomocníkovi a Papin zapálil nálož. Píst byl vyvrštěn vzhůru, vzduch byl detonací vytlačen a ve válci skutečně vzniklo vákuum. Nastala chvíle i pro tlusté muže. Také oni byli přes kladku vytaženi vzhůru, jakoby vzlétli. A Christian Huygens se trochu nadme hrdostí a vyslovuje už v této chvíli skvělá věštecká slova. Hle, objevil jsem sílu, která si nežádá ani tolik peněz jako lidi, ani tolik sena jako koně. Neváhám říci, že jednou naučí i létat toho, kdo se jí svěří. Měl jistě pravdu pravdoucí. Jenomže po tomto prvním úspěchu přišla i pohroma. Střelný prach prostě neměl disciplínu a vybuchoval nevhod. Odhadnout přesnou nálož bylo na síly i toho nejlepšího tehdejšího vědce. Stačilo maličko a místo tlustých mužů ihned vylétal do povětří celý stroj, popřípadě celá laboratoř, popřípadě mohl vyletět i ministr Colbert, proslulý svým smyslem pro úspory. Prý se tak často stalo stroji i laboratoři, nikoli však ministrovi. Naštěstí. Ten totiž zavčas, aniž se ohlížel na potřeby budoucí civilizace, svým geniálním smyslem pro francouzské hospodářství odhadl, že stroj vzhledem k požadavku čerpat Seinu do kopce ke královskému vodotrysku je zatím k ničemu. Odmítl jakoukoliv další podporu na jeho zdokonalení.
A tak slavný Huygens brzy na další pokusy zanevřel. Rozešel se začas i s králem Ludvíkem a opustil Francii. A co královský vodotrysk? Dočkal se svého mistra? Dočkal. A ten mistr z něho učinil největší stříkačku dějin. Co potřebuje královský vodotrysk? Příběh Svalma Rankina, němž bude postaveno největší vodní kolo světa. Bojím se, že nyní budu nudný. Chci povídat jenom o vodě. Třeba jak prší, jak padají obyčejné kapky deště, na ty kapky lačně čeká robot, který žije z vody. O jeho zrození chci povídat. Kdybychom k tomu robotu přivedli všechnu vodu toků, všechny kapky deště, spolikal by je a vyrobil nám z nich sílu, že by bylo po energetické krizi. Chci povídat, jak si člověk začal podmaňovat řeky i povodně. O tom, co dešťové kapky dovedou za spoušť, se už kdysi přesvědčil pan Noe. Jestli se Bible nemýlí, tak k němu přišel Hospodin, rozzloben, že se rozmnožuje lidská zlost na zemi a pravil: vyhladím ze země člověka, vyhladím všechno až do hovada, až do země plazu, až do ptactva. A ty učiní sobě koráb z dříví gofer, já pak aj uvedu potopu na zemi. Cokoliv bude na zemi, umře. A potom pršelo 40 dní a opravdu brzy bylo po všem. Umřelo všeliké tělo, které se hýbe. Všechno od člověka až do země plazu vyhlazeno jest. A to jen obyčejnou vodou. Co dneska bychom na to potřebovali bomb? Přečkal toliko Noé se svými. Jediný spravedlivý, jinak nic. Lepší je, když voda ukazuje své silácké kousky na něčem užitečnějším. Třeba jen, když točí lopatkami mlýna. Takovým, o který se starával kdysi pan otec z babičky. To je lepší vynález než celá potopa lidstva. Abychom však mohli dovyprávět historii Ludvíka 14. a jeho vodotrysku, musíme se hodně vrátit dozadu, zpátky k vodním kolům a mlýnu. Otroci, ženy a vodní robot. Je to zvláštní, že se dochovalo v paměti lidské, který vojevůdce kde a koho zabil a co kde zničil, ale vůbec se nedochovalo, kdo a kdy vymyslel vodní kolo. Snad ve starověku žil na řece Nilu nebo Eufratu tuze chytrý plavec a díval se na svoje vesla, se kterými těžce odrážel loď proti proudu. A to k řeky ho pořád srážel zpátky. Musel se velmi dřít a vodě to teklo z kopce samo. Až v jednom okamžiku ho napadla taková myšlenka. A co kdybych si to s tou vodou vyměnil? Vodní proud by sám pohyboval vesly a plavec by jen vybíral za svezení. Ale pak přemýšlel dál a viděl, že v tom případě by loď musela stát pořád na místě a proud by jen tlačil do vesel. A ta by buď uplavala, anebo, co kdyby se pořád jenom dokola otáčela? Taková pošetilá myšlenka to byla. Ale tak se většinou rodí všechny vynálezy. A tak muž šel honem domů, vyřezal lopatky jako vesla, ale nastrkal je do polínka. Bylo z toho lopatkové kolo. A pustil na to z koryta potůček. A vlastně to už byl ten první vodní motor na světě. Narodil se náš nejlacinější robot, poháněný jen zadarmo tekoucím proudem. Teď už nám velice vyrostl a přece se na přehradách pořád živí jen a jen vodou. Já vím, že ve skutečnosti to s tím vynálezem vodního kola bylo asi trochu jinačí, ale jisté je, že první mlýny byly vynalezeny už ve starověku, jenže si jich antický svět nějak moc nepovšiml.
Měl totiž dost otroků, k čemu ještě zavádět novou techniku. A kde je dost otroků, tam se nikdy nevyplatí něco vynalézat. Ale je zajímavé, že už přece tehdy v tom starém světě aspoň jeden člověk nad tím vodním mlýnkem vytušil jeho další skvělou kariéru. Ale nebyl to žádný majitel mlýna ani správce statků. Byl to básník. Škoda, že dneska už básníci mají jiné starosti. Ten básník se jmenoval Antipatros a pocházel ze Sidónu. Obyčejně psal za honorář chvalospěvy na vládce a na boháče, anebo i verše na náhrobní kameny. A pak najednou přišel s tou básní na vodní kolo a docela zadarmo. A ta báseň přečkala celá tisíciletí až do dnes. Antipatros se prý rád chodívá dívat na ženské, jak jsou hluboko skloněny a drtí ručně obilí. Museli přitom klečet na kolenou a točit s těžkými kameny. A pak jednoho dne najednou přišel a místo ženských objevil na potoce někoho daleko pracovitějšího. Lopatkové kolo, které poháněla jen věčně tekoucí voda. To jej naplnilo takovým údivem, že hned napsal báseň a věštil v ní příchod zlatého věku, který se světu s vodním kolem otevírá. Napsal: složte své teď v klínu, ó ženy, spěte si dál, i když kohout vítá už den. Bohyně vod svěřila nymfám váš úděl, hebitými pažemi sama už pohání kolo. Teď vrátit se můžete k zlatému věku. Našli jsme cestu, jak bez práce užívat plodů, které nám Zeus dává. Ne, nikdo ze starověkých vládců si ani po Antipatrovi nevšímal síly vodního proudu. Ženské a otroci museli ještě dlouho sami dřít a nymfy ty jenom tancovali. Teprve když už se římské impérium rozpadalo v troskách, postavili si Římané na úpatí vršku Janikulu mlýn. A tam se ukázalo, jakou má cenu. Tehdy, bylo to v 6. století, se různí barbarští vojevůdcové rvali o nejcennější kořist, o věčné město, o střed světa. Gótský král Vitiges obléhal Řím. 150 tisíc vojáků čekalo na povel. Pak začal útok. Nevím, jestli to byla podsta pro vodní kolo, že bylo první obětí, první z celého středu světa, na kterou tenkrát dopadla pěst barbarů, chtějící zlomit město i celou říši. Vitiges rozkázal svým předním vojákům, aby zničili vodní mlýn. Akce se zdařila. Městu hrozilo vyhladovění. Římský obránce Belisar se však rychle rozhodl. V největším spěchu nařídil své posádce, aby místo obrany ihned postavila nové mlýny na Tibeře. Na to odpověděl Vitiges další ranou. Spustil po řece obrovské kmeny, které měly nové mlýny rozdrtit. Belisar vyhlásil poplach. Nechť všichni Římané přinesou k Tibeře své nejpevnější řetězy a natáhnou je přes řeku. Musí zadržet ty klády valící se na jejich životodárný mlýn. Vodní kolo se stávalo středem ničení nájezdníků. Jaká je to neklamná známka, jak rychle stoupalo v lidské ceně. A pak už přišel temný středověk. No, ne tak ve všem temný. Rozpadla se antická města, zůstaly opuštěny cirky gladiátorů, filozofové oněměli a góčtí zupáci zuráželi nosy mramorovým sochám. Ale zmizeli také otroci. Nevolníka už pán nemohl dát beztrestně zabít. Bylo jich totiž málo. Za masy otroků bylo třeba najít náhradu. Nedostávalo se laciné pracovní síly.
ale řeky stále tekly zadarmo. V dějinách pracovních prostředků není středověk dobou temna. Nevolníkům patřil nářadí a proto už je nerozbíjeli, jak to dříve dělali s oblibou otroci. Výroba sáhla po vynálezech, které nechala antika spadnout pod stůl. Primitivní mechanismy začaly pomáhat lidem. Lidskou tažnou sílu nahrazovaly síly přírodní. Nejdříve voda a potom vítr. U všech potoků se stavěly mlýny a na kopcích větrníky. Já vím, leckdo řekne, že to nemůže vyvážit, že barbaři rozmetali antickou vzdělanost, umění, filozofii, ale už v raném středověku jeden vodní mlýn nahradil celou stovku dřívějších otroků. V Anglii bylo tehdy 5000 mlýnů. To znamená, že ty mlýny vysvobodili 500 000 otroků, kteří by museli bez nich dřít ve dne v noci. Že by v tom nebylo taky kus filozofie? A vodní prout už nedrtil jen obilí na mouku. Ve vodních hamrech zvedal ohromná kladiva, pohyboval stoupami, hnal pumpy. Vodní síla začala pohádět také dmychadla u železářských pecí. Umožnila stavět pece stále vyšší a vyšší, až vyrostly do vysokých pecí, ze kterých vyteklo první tekuté surové železo. Z vodního mlýna se náhle stával všeumělec. Jak se vodní kolo naučilo modlit? Mne však nejvíc udivuje, že se vodní kolo dokázalo i modlit. Jenže může neuvědomělý tvor odříkávat Otčenáš? Může. Žádný živý člověk nikdy nedokázal odemlít tolik modliteb jako vodní mlýn. Některé sekty buddhistů uvěřili, že Pán Bůh vyslyší i modlitbu, která je napsána na kousku papíru a rychle se otáčí. Proto házeli své modlitby na ceduličkách do malých mlýnků, podobných dětským káčám, a roztáčeli je. Nejdřív jen tak ručně. Ale kdo by se dřel, proč by i sekty nesáhly po pokroku? A začas začali svěřovat tuhle práci vodní síle a z vodního kola se stal neuvěřitelně horlivý pámbičkář. Říšníci dovnitř naházeli třeba i 2000 papírků a vodní káča na potoce mlela celé ty fůry modliteb najednou. Možná, že za to přijde i do nebe. Někdo. Kdo ví? Vodní kolo zůstalo naším nejdůležitějším motorem až do počátku kapitalismu. A pak ještě i chvíli potom. Obrovská vodní kola se stavěla do výšky 2 nebo 3 pater a poháněla také první manufaktury. Celá výroba se tehdy natlačovala kolem bystřin a říček jako pijáci kolem šenků. Ovšem, když v létě voda vyschla nebo v zimě zmrzla, celá slavná výroba se zastavila. A proto se stavěly umělé rybníky, do kterých si lidé nachytali jarní vodu do zásoby, jako si dnes vozíme uhlí na zimu do sklepa. Ta největší vodní kola měla sílu asi 100 koní a víc ten tehdejší svět ke svému štěstí ani nepotřeboval. Jen jeden člověk si osmyslel, že musí mít největší kolo na země kouli. A tím začala jedna z nejpodivuhodnějších historií vodního robota, která nakonec skončila jeho násilnou smrtí. Jak bylo vodní kolo popraveno. Ale to už se opět vracím k Ludvíku 14. Tenhle král byl ve své době nejmocnějším člověkem na světě. A to je vždycky nebezpečné. A chtěl tu svou moc využít jen k tomu, aby měl ještě větší moc a aby to každý už na dálku viděl, že může všechno, co se mu zlíbí. I všechny vynálezy, které nejlepší hlavy do té doby vymysleli, aby se lidem líp žilo, byly v Ludvíkových očích přivedeny na svět jenom proto, aby posloužili jeho osobě a především jeho zábavám. Ať to stojí, co to stojí. No
A tu ho tedy napadlo, že kolem jeho paláce musí chrlit do výšky vodu ty největší fontány dějin. Jak jsem říkal, slavný vědec Christian Huygens chtěl ty královské vodotrysky pohánět střelným prachem, ale stroj nakonec vylétl do povětří a voda žádná. To už víme. Když tedy selhala věda, můžeme doslova říci, že vybouchla, nezbylo než hledat jiný zdroj pohonné síly, aby se přece král nasytil. A tu někoho napadlo, že by se k tomu třeba dalo použít osvědčené vodní kolo, jenom kdyby pořádně narostlo do obřích rozměrů. Proč by největší král neměl mít největší vodní kolo? A tak se v roce 1681 začal hledat největší sekerník, který by pro krále slunce dokázal postavit takové kolosální vodní monstrum. Konečně byl až v Lutychu nalezen mistr nad všemi sekernickými mistry, běhlasný Svalm Rankin. Proslul stavbami obrovských mlýnů a v tesařském umění ani ve fantazii se mu nikdo na zemi nevyrovnal. Poklekl před králem a vyjevil mu svůj plán. Ministrům jeho slova ohrožující státní pokladnu vyrazila dech. Ale Ludvík propadl svůdné vidině největšího stroje dějin. I hned rozkázal zahájit stavbu. Jaké dostanu prostředky? Tázal se pak Rankin. Neomezené, řekl král. Kolik dřeva? Ze všech lesů Francie. Kolik lidí? Všichni mi věrní podaní jsou k tvým službám. Ministr Colbert, slavný strážce státního pokladu, zůstal tentokrát proti královské touze bezmocný. Ludvík mu přikázal nalézt peníze vem kde vem a jen stále opakoval. Všichni vládcové světa musí zblednout závistí, až uvidíme fontány. Rankin tedy najal tisíce dělníků, navezl 10 000 kmenů k řece Séně a tam u Marly, nedaleko Paříže, se zvedá 200 metrů vysoký svah. Do toho kopce musí Rankin se svými vodním kolosem vyhnat v potrubích a přečerpávacích stanicích celý mohutný vodní tok. Od vrcholu svahu vybuduje několik kilometrů dlouhý akvadukt, kterým se ta umělá řeka v korytu poteče opět z kopce ke královskému paláci ve Versailles. Na té konci té vodní cesty čeká dychtivý král. Tahle stavba probíhala právě před více než 300 lety. Celých 10 let budoval Svalm Rankin největší stroj na tehdejším zemském povrchu a možná i všech dob. Na Séně navršil přehradu a za ní ne jedno, ale 5, pak 10 a nakonec 14 mamutích vodních kol. 5 000 seker, 10 let tesalovodní baterii podle rozkazů proslulého Rankina. 10 let čekal i král Ludvík. Do Versailles stáhl zatím 10 000 dvořanů, aby se mu klanili a množili lesk dvora. Totéž čekal nyní od vodního kola. Všichni Ludvíkovi podaní si říkali, na co potřebuje král slunce tolik vody za našich peněz? Jaké užitečné stroje či dílny chce asi tou vodou pohánět? Nic nechtěl pohánět. Chtěl jen, aby mu tu pořádně stříkal vodotrysk. A na to musel mít ten nejsilnější motor světa. Nakonec ho měl. Obrovskou nestvůru, která hrozně skřípila a vrzala, ale byla ve všem, i v tom vrzání, největší. Dokonce stačila na pohon ne jednoho, ale téměř 200 vodotrysků, takže se dostalo nejen na krále, ale i na všechny dvořany, když se dvořili dámám někde v parku. Zdali zbledli Ludvíkovi kolegové králové, když tu skřípějící mašinu uviděli, o tom historie nic nepraví. Ale s jistotou se ví,
že král dánský Ludvíkovi 14. škodolibě napsal depeši. Gratuluji ti, bratránku, ale kdybys nechal ze svého vodotrysku stříkat šampaňské, tak by tě to jistě přišlo laciněji. 100 let se točil tenhle nejdražší stroj na zemi. 100 let šplouchal svými vodami do tance dvořanům. Zatím umřel Ludvík 14., umřel i Ludvík 15. a Ludvíka 16. si počase nějací lidé s červenými kokardami odvezli na káře i s královnou Marii Antoinetou na gilotinu. Jo, to přišla francouzská revoluce. A v té chvíli se na ten obrovský vodní motor, ač on za nic nemohl, vrhlo 5000 seker těch mužů s kokardami a rozbilo ho na 1000 kusů. Popravili ho za to, že sloužil jenom králi pro zábavu. Ludvík, řečený slunce, měl tedy to své největší kolo světa. Ale přece si svět pod trůnem myslel, že má jen o jedno kolečko navíc. Všechny děti světa si možná právě od téhle doby říkají tu básničku. Kolo, kolo mlýnský, za 4 rýnský, kolo se nám polámalo, velkou škodu nadělalo, udělalo bác. Muž, kterému vybuchla voda. Příběh Denise Papéna, němž se poprvé spojí k práci oheň, voda a tlak vzduchu. Říkali mu muž katastrof. Jindy bývá nazýván Donem Kichotem mezi stvořiteli strojů. Jméno Denis Papin. Povolání lékař, vynálezce a hádavý osudem psanec bloudící mnoha zeměmi. Zastihneme ho ve chvíli, kdy poprvé zaklepe na dveře Huygensovy pařížské laboratoře ve zdech Francouzské akademie věd. Je to rok 1671. To bylo Papénovi teprve 24 let. Od narození už měl smůlu. Narodil se jako kacíř, protestant a král Ludvík, katolík, který se v zahraniční politice mile rád spolčoval třeba i s mohamedánskými Turky, doma ve Francii už skrytu chystal pogrom na všechny jinověrce, protože věřili v Pána Boha trochu jiného, nežli věřil on sám. Ale to Papén ještě neví. Král je vázán jakýmsi majestátem svobod a taky kacíř může zatím žít a docela i jít na studia. Papin dokonce vystudoval medicínu na univerzitě v Angers, ale stal se z něho prazvlástní lékař. Trochu trucovitý, trochu nesmělý, nevěří si. Říká podivnou větu, která málo přísluší lékařskému cechu. Ze zásady odmítám někoho léčit. Nemohu se přece plést Pánu Bohu do jeho díla. Tělo i příroda si sami nejlíp pomohou. Kdybych zasahoval do jejich záměru, připadal bych si jako barbar, který chce kyjem opravovat porouchaný orloj. Je jasné, že pacienti se jistě po těchto slovech k němu nehrnuli. Naštěstí pro budoucnost světa jeho motorů. Papénovi nezbylo, než si hledat jinou obživu. A tu již stojí před šťastnějším Huygensem a nabízí mu svou tvrdou hlavu a nebojácné ruce. Přišel tak trochu na zavolanou, protože učený nizozemec dostal od krále již svůj výzkumný úkol vodotrysk a chce na něj jít se silným prachem. Přijal tedy na pomoc mladého muže, který měl dlouhý, zvědavý nos a uhrančivé, ke všemu odhodlané oči. Jak již z dřívějších vypravování známe, šlo o nesmírně nebezpečnou věc, hrozily výbuchy. Huygens tedy stroj v konkrétním provedení rád svěřil svému fámulovi. To proto bychom zakrátko na prstech, dlaních i na celém těle tohoto smulaře Papena nalezli pěkné jizvičky. Ano, již víme, že první pokus spoutat atmosférický tlak pomocí střelného prachu, vyrábět ve válci pod pístem vzduchoprázdno a donutit tlak vzduchu nad pístem, aby pracoval, skončil menší, ba i větší katastrofou. Tou menší pro Huygense
tou větší pro Papéna, neboť byl vyhozen. Vynálezce nebo mistr kuchař? Smolař po první své životní porážce smutně odchází. Začíná jeho bludná pouť světem. Nejdříve míří na sever, k nepříteli. Plaví se přes Lamanšský kanál a pokouší se o štěstí tentokrát v Anglii. Když tam po bouřlivé plavbě vystoupil pod bílými útesy doverskými, nikdo ho v tom cizím koutě světa nevítal. Z nouze začal vyučovat hloupé synky bohatých rodičů. Ku podivu, právě na anglické půdě nejdříve prožil svá jediná šťastná léta. Náhodou si ho povšimla Londýnská královská společnost. Přes tento název nesoustředovala žádné dvořany, nýbrž výborné vědce, a začínala být v těch letech nejučenějším stánkem vědění na světě. Přijala tehdy Papéna do svých služeb a pro vynálezce to byl vstup tak trochu do nebe. Předváděl pokusy v učených kabinetech, snad i trochu přednášel a hlavně měl přímo za úřední povinnost vynalézat. Čeho více potřeba ke štěstí? Huygens i přes ty výbuchy mu ukázal cestu. I zde v Anglii zůstává Papén odčarován vzduchoprázdnem. Jenom střelný prach při pohledu na ty jizvičky ho už neláká. Zatím konstruuje nové a nové vývěvy. Ale kromě vzduchu ho začíná znepokojovat i ostatní živly. Voda a oheň. Dohromady je to, vážení, pára. Papénové pokusy ovšem trvaly mnoho let. Dalo by se obrazně říci, že přestal střílet do vzduchu střelným prachem a začal střílet vodou. Vařil vodu v nádobách s pevně uzavřeným víkem a tím si získal dodnes skvělou pověst. Uvězněná pára konala na počátku opět jen dílo zkázy. Trhala všechno, co jí přišlo do ruky. Znovu detonace bořily dílny a laboratoře, tentokrát královské společnosti v Londýně. Papén odkryl novou, netušenou sílu. Je nazýván mužem, kterému vybuchla voda. Pára mu explodovala před očima. Musel se jí zmocnit. Hledal, hledal a našel zbraň proti zlobým explozím. Byla prostá. Vynalezl pojistný ventil. A tímhle kouzlem se stal pánem páry. Stanul na prahu velikého objevu. Od výbušného motoru Huygensova se počínal blížit parnímu stroji. Ale nedokázal jít rovnou cestou. Předváděl své pokusy slavným sezením v královské společnosti. Prý častěji ohrozil životy svých zácných učeních kolegů, paroky přihlížejících létali vzduchem. Ale to byl již Papénův osud. Nedal se odradit menší spouští, kterou za sebou svým géniem všude zanechával. Brzy dokázal, že voda, stlačená tlakem páry, vře při značně vyšší teplotě. A to je pážení princip Papénova hrnce, ve kterém se vynálezce dodnes proslavuje skoro v každé kuchyni po celém světě. Ukázalo se totiž, že přehrátá voda dokáže čarovné dílo v kuchařském umění. Papéna dodnes mnozí neznalci považují za mistra kuchaře. Schůze královské společnosti se načas proměnily v labužnické hostiny. Sám Papén podával shromážděným vědátorům nejlahodnější pokrmy připravené v neuvěřitelně krátké době v nově vynalezeném tlakovém hrnci. Ohlašovala se bezmála již revoluce v kuchařství. Papén vážně snil, že bude vyvážet zdarma pokrmy pro chuďase všech zemí. Tehdy mohl na svém kuchařském vynálezu docela i zbohatnout, ale k tomu neměl talent. Na jeho myšlence nadělali jmění obchodníci, kteří se lačně vrhli na výrobu jeho hrnců. Jemu zůstala jen čest a prázdné kapci. Prázdnější než kdykoliv
předtím. Šibenice nebo galeje? Snad proto začala Papéna pálit anglická půda pod nohama. Učinil smůlovaté rozhodnutí. Opustil tuto zemi, která jediná se na něj usmála, a vydal se na nejistou pouť světem. Hledal nový domov pod jižním sluncem. Nabízel Itálii, že na její půdě založí učené společnosti a stane se jejich velkým demonstrátorem, ale byl odvržen. Štěstí nemývá reprízy. A tak se ho zmocnil stesk po rodné zemi. Zatoužil po Francii. Nyní se mohl vrátit a poslat vyzývavě Pařížské akademii věd svou úspěšnou anglickou navštívenku. V té době ho však zastihla tragická zpráva. Ludvík XIV. Roztrhal smlouvy o náboženských svobodách, vyhnal z Francie protestantské kazatele a na domy kacířů dal nakreslit tři symboly, aby si mezi nimi vybrali. Šibenici, galeje nebo lámací kolo. A tak se Papén stal roku 1685 už navěky psancem bez vlasti. Nakonec si ho pozval jeden z četných německých mocipánů, který v duchu módy holdoval v přestávkách mezi válečnými taženími, dvorními dámami a bujarými pitkami, také občas vědeckým kuriozitám. Papén se stal na 20 let podraným služebníkem hesenského landsknechta Filipa. A již přichází v hábitu profesora do univerzitních vlad v Marburgu, poprvé stane za svou katedrou a chce proslovit vstupní přednášku. Ale komu? Prázdným lavicím? Škola ho bojkotuje, studenti ho přehlížejí. Teď, ani nikdy později, se nedočkal žádných žáků. Vždycky mluvil jenom k holým stěnám. Stával se popudlivým a kde koho obviňoval z nepřátelství. Pohádal se s rektorem a urážlivě napadl i městského kazatele. Pro svou protestantskou víru byl vyhoštěn ze své vlasti, nyní ho hesenští protestanti vyhnali také ze své církve. Uzavřeli mu navždy dveře modlitebny. Vážení posluchači, další příběhy vynálezců a jejich osudy, které změnili svět, budou na programu až zase příště. Teď se s vámi do 19 hodin rozloučím, pustíme si pár písniček a zaposloucháme se do první části. Tentokrát to bude druhá světová válka. Takže do 19. hodiny pár písniček.